připravíme si 6 pramínků, který tady spojíme takhle dohromady, zamáčkneme. Vezmeme ruce, překřížíme je a takhle uděláme úzel. Na jedné straně máme 3 pramínky, na druhé 2. Vezmeme takhle jako ruku, máme po tu druhou ruku a takhle zase uděláme uzílek. A zase na jedné straně máme 3, na druhé máme 2. Vezmeme zase druhou ruku a takhle to zase otočíme do toho uzílku. A zase opačnou ruku a zase do uzílku a takhle to vlastně přetáčím až do konce. Ty pramínky. Musíme na jedné straně 3, na druhé 2. Takhle úplně do konce. Když končím teda tu vánočku, tak si to musím dát takhle do prostředka, ty pramínky. Takhle si to hezky do prostředka zamáčknout. Kontroluji si to je obou zamáčklý. Takhle si trošku a celá vánočka je hotová. A nechal to tak hodinku odstát, aby se mi v peci nepotrhla.